Sérii koncertů pod názvem Kostelní slavnosti připravila Praha 1 i pro letošní rok. Pěvkyni Markétu Fasáty si tentokrát mohli posluchači užít naživo v kostele svatého Martina u Zdi. Na klavíry doprovázel známý kapelník a skladatel Pavel Větrovec a kontrabasista František Raba. Mezi vzácnými hosty nechyběl ani textař a herec Miloň Čepelka. Protože jsem v sedmém nebi, že bude Markéta zpívat píseň Jaroslava Ježka Velký vůz a blues, ke které jsem před 40 lety napsal slova, když byla nalezena v pozůstalosti v zápisníku Jaroslava Ježka. Začínáme skladbami od Johanna Sebastiana Bacha, ale dojdeme právě přes pana zmiňovaného Čepelku, Ježka, ale i zahraniční skladby, jako je Somewhere Over the Rainbow. Koncert je pořádán už třetím rokem ve spolupráci s městskou částí Praha 1 a za tuto dobu si našel mnoho příznivců. Tím, že to vlastně bude celoroční projekt, tak si myslím, že dáváme možnost opravdu nahlédnout do té hudby hluboko a doufám, že se i okolo tohoto projektu vlastně zhromáždí lidé, kteří hudbu milují a třeba k sobě najdou vzájemně cestu a komunita Prahy 1 se tím trošku vylepší. Kostelní slavnosti je cyklus koncertů, který je pořádán jednou za měsíc. Pokaždé v jiném kostele s jiným programem a s jinou náplní. Na další setkání se mohou posluchači těšit 28. února v kostele svatého Vavřince. Protože kdo zná ten prostor, tak ví, že to je vlastně takový koncertní prostor, koncertní sál a bude tam s křídlem, za doprovodu křídla, dueta pro soprán a bariton. Podrobnější informace o programu naleznou zájemci na webových stránkách Prahy 1 nebo na stránkách kostelní slavnosti.cz. David Vilček, Televize Praha.